Heu, já jsem šel ráno zpět u Hearthstoneu, kde se jdeme podívat na jeden z wild balíků Discover Hunter, kde bereme moji čepici, mýho nejlepšího kámoše a jdeme se podívat na to, co můžeme objevit v divočině. Máme na to speciální trackery, máme na to speciální tracking a máme na to speciálního vulkanosaura a jednoho zloděje a taky jednoho mrtvého rexera. Všichni vědí, co chtějí objevit, ale předtím, než je zahrajete, tak to neví nikdo. Jdeme na to. Rexa versus Jaina. Tak jo. První oběť našeho objevování. Incredible, oh. A ví, co má v plánu. Úžasný objevy. Co objevujeme? Tady to vypadá docela dobře. Co se mi říct, že bych chtěl kojnout tady toho frajera na poli. Oh, krásně to září. Tohle bude objev století. Krásně, našli jsme dva. Uvidíme, co bude dělat ten první. Ten první dělá +1/+1. Docela kvalitní. Ok, ok. První frajer dostal frostboltem a umřel na oheň. To jsem jako celý život nevěděl, že jsem healer, ale světlo narůvně ozářilo, takže od tohohle okamžiku jsem priest. Ten druhý Thunder Lizard. O, pozor, pozor. Ten druhý vypadá, že má nějaký living spory na zádech. Hustý. Počkat, počkat. Ještě pořád evoluje. A má další životy. Hustý. A sakra. Oh. OK. To je v pohodě. Ok. Jasně, mají to v krvi. Je chytrý. Skrývá se před tím posledním fireballem, co má ten meč v ruce. Není blbej. Ten meč na to kouká. Ty hraješ Ragnarose? Ne, ale objevil jsem ho. Wow. Ty hraješ Mukas Champion? Ne, ale vypadnu z portálu. Já jsem si, že jsem healer, že jsem priest. Ale nakonec jsem objevil, že jsem dvakrát zastřelil v opici a vurma. Jako máme pořád Bronzebearda. Teď může být celkem docela sranda. Poslední Kaleidosaur. Nyní spellproof. Nyní damage. Nyní Wind Fury. Nyní HP. OK, víc karet. Oh baby, teď mám hodně velkou šanci. Že si na to objevování můžeme posvítit. tohle je špatný. Tohle je docela v pohodě, 3-2. Když to hodíme do steltu, vždycky to házíme do steltu. 5-4/5. 8-7/7. OK. Rainsley. Nice. OK, OK. Vypadá to, jako kdyby skoro spolehal na ten secret. Jo no. Ale to neví, že já jsem kvalitní průzkumník a že tohle na mě nezabere. Co tam máme dál? Oh, bear shark. Oh, baby. Oho, poisonous bear shark. Oh, je. Je perfektní. Tohle? 3-2. 5-7/5. To je zůstý. Dal bych ti čepici, kámo. Ale jsi moc úžasný na to jí nosit.
Dáme face. Tak musím se přiznat, vývoj událostí tady té hry mě extrémně překvapuje. Nikdy jsem si nedokázal představit, že budu mít nějaký velký žáby, velký slony a velký medvědožraloky. A proti mě bude Ferrer, co má nekonečné množství elementálů. Řekl bych, že nakonec tady ta expedice dopadla celkem dobře. Našli jsme sice dva archtý frafámy a pořád nevíme, který z nich je ten falešný, ale to vůbec nevadí. Protože se ukázal, že byl The Beast je lepší než Icy Touch. A to je co říct. Rexha versus Jaina. Nový den a nové objevy. Vypadá to, že se objevil nový challenger. Ale má to, co je potřeba k tomu, být správný objevitel. Ten 21. objevili jsme Wolfridera. Vzali jsme ho k nám, dali jsme mu najíst. Jeho vlk je celkem pomlácený a myslím si, že nevydrží ani jednu ránu. Ale i tak je pořád dost odhodlaný k tomu jít do boje a zabít toho Sorceress Apprentista, než udělá nějakou další kulišárnu. Víš na něj, frér. Ten večer jsme vzpomínali docela dlouho na Wolfridera. Den číslo 24. Začali jsme vystupovat na kopec. Vede nás nějaká želva, takže absolutně nevím, jestli se někam dostaneme. Vypadá to, že na kopci byl velký lev. Nevím, jestli to je dobrá zpráva, ale teďko jde s náma. Něco mě říká, že ta želva dokáže najít jenom svý kámoše. U ohně se začíná rozbíhat velmi zajímavá debata. Ten Hunter si myslí, že dokáže skonsekrovat soupeřovo pole, ale přitom není ani paladin, ale ve skutečnosti má konsekraci v ruce. Tak co asi na to bude říkat ten mage, až to uvidí. Bran Bronzebeard se vrhá z liány, aby vyšplhal společně s želvou na další dva kopce. Na jednom kopci jsme našli naštvaného Taurena. Na druhém kopci jsme našli krále zvířat. Po druhý. Den číslo 29. Slyšíme nějaký podivný mumlání a vypadá to, že se kolem začíná objevovat náhodná magie. Očekáváme minimálně 3 meteory a 2 pyroblásty. Baby. Liquid membrane. Oh baby, druhá. Oje. Co je tady zatím? Další tracking. OK, OK. Výprava se nyní pohybuje velmi rychlým tempem. Trackujeme do trackování. Hoho! Ten číslo 33, Bran Bronzebeard se vrátil! Aby nám dal dva random spely. Thank you! Sice ho budeme muset zmasakrovat ve spaní, aby nehrál tak něco pro soupeře, ale jinak vypadá to, že odved skvělou práci. Tak a teď měli Windfury a plus attack na tento frajera. Tenhle plus attack, tady to vyzkouší, tady to tajemství. Aha, já jsem si to myslel. Ten číslo 34, dostali jsme ten Windfury, sakra. HP. Dobrá. Chtěl jsem říct, druhý král zvířat se ukázal. Vítězství je naše. Vulkanosaur vede útok. Bran Bronzebeard na to kouká úplně s údivem. Jaina za ním umírá. Všichni mágové si myslí, že Kirin to jde zpátky. Ale ve skutečnosti... sakra. Tohle jsme vůbec neočekávali. God smrti, bůh smrti samotný se objevil. Poslal na nás svůj hněv, resurrectnul nějaký opičáky, vyhnil hero power, obrnil svýho hrdinu a rozmáznul svýho vlastního miniona. Je to úplná anarchie, nevím co se tady děje. Auč! Vidíme nějaký klív do vlastní řady? Dostali raise, od sakra, ok, ok. Je to úplný peklo.
Je to úplný peklo, co tady vidíme. Kradou naše miliony. Zabíjí naše... naše králové ještě žijou. Ještě je to v pohodě? Okej, už jsou mrtví, už jsou mrtví. Ale... vypadá to, že hlavní hvězda ještě pořád žije. A možná, že by to vypadalo celkem beznadějně s těma dvěma tajemstvíma. Ale naštěstí... já jsem velmi zkušený dobrodružec, dobrodruh, takže mám vždycky fléru za to, aby jsme rozmázli toho mage. Greetings, traveler. Well played. GG! Druhá výprava, úspěšná. Jej! Yeah. Cesta na rank 13. Právě jsme povýšili na piráta.